Počkej, vole. Počkej, jak to vypadá? Jo, dobrá. Tak se zakončuje set.
Na sedmičku přítevský basovník na devítku vojvodí Hrabica. Thank you.
Take one. Dobra, dobra. Stůl číslo 6, finále Pečinka Pil, stůl číslo 8, o třetí místo Glos Jurga, Glos Jurga na osmičku, Pečinka Pil na šestku.
číslo 5, Richard Lee.